Že se hodně lidí nestromuje tak často teďka, i že to si budeme kon školního roku, jsou všechny testy, nevím co všechno. Já jsem taky lidi nestreamoval. Nebojte, no, nevím, jako, nevím, jak to má Martin. Ale podle mě o prázdninách zase všichni začnou streamovat. A jestli ne, tak asi už ho moc třeba nebaví Fortnite, nebo já nevím. Bože, kámo, všichni mě dneska hitujou na mě všechno, kámo. Ježišmarja, jsou bot. Jsem se asi... Aha, jenom mám ma... Vy, kámo, co je s tou hrou? To ukazuje, že nemám matro, ale ještě mám. Pět tisíc IQ kapa. Má ban, že řekl. Aha, pěkně. Ty vole, jasně. Ach jo. Ježiši, kámo. No bože, no já jsem mrtvá, jako co mám dělat asi. Ty jsi takovej bot, ale prostě... Holy shit, kámo. Got aim, people. Kamče, viděl jsi ten můj aim? A ještě, vole, se mi to seká. Ne, že mi se mi to seká, ale je to prostě... Víš, kde to za skempí, mě to dá zas dozad s někama, to úplně vidím, kámo. Čím to je čer, jo? Čím to je, jak dostanu dozad s někama? O co, kámo? Tam je. Let's go. Ať to dáme. O, oh, nazdar, kámo, tebe bych si rád dal, ale až pak campfire. Čau, Spike. Čau, face fish sticku. Ahoj, máš hodně HP? Jo, mám, no. Co to? Já nevím, jak ten borec hraje, jako. Tady začala rašovat. Nemám matro, vole, všechno tady vyplácám. Jak to, že to spadlo tak rychle? Ten nic tady nevidím, Durburger. Kamo, nic nevidím.
Já nemám matro. Let's go. Bez matra tady jedu. Foj Durberg. Neumím ani mluvit už. Ne, já nechci s tudma spadnout. Sel mu to všechno sem. Yes, oh můj bože, vysná parka. Aha, mám matro. Jako nemám ho nejvíc, ale nějaký mám. Nemám matra, já nemůžu stavět 90ky prostě. Ještě. Jo, stav si výš, kámo, normálně, jo, už jdu za tebou, pojď. Ne, nesnáším tenhle level. Nice! Kámo, no meds warrior, normálně, ty kokos. Oh, matro. Já s ním nechci moc plýtvat, hej, čet. Proto stavím bez 90ky, bez platformy a tady takový sračky, jo. Kámo. Bloom! Prosím! Jako možná jsem mohl trefit... Kamo, když vyletíš, tak to je sebevražda. Bloom! Pus! No pro tebe si letím, jako. Čau, Martixíku, blíž do mě nebo vytěz do mě? Tohle nesnáším. Čet, viděli jste to, jak jsem dopadl? Já jsem ne... Mně se neotevřel glider? Did I? Kamo, chápeš? Já tady Ne. Tohle je přesně... Teď nevím, kdo o tom mluvil, ale někde nějaký streamer o tom mluvil prostě. Vy chcete zabít baller, aby tady neotravoval, ale všichni jdou do vás prostě, kámo. Prostě vy chcete zabít baller, zničit baller, ale všichni prostě hitujou vás. To tak up, pěkně tak. Odkud máš stůl, asi s IK, nejznevíč. Vole, takový boti tady, vole, doufaj ti normálně, čemu oni normálně běží k sobě, normálně PUBG hráč. To je normálně lobby, oh shit. A teď najednou budou všichni stavět. Tam je někde debílek, vole, v tom. Zalezlej. Tam je, vole. Nazdar. Já mám nouskou. Si ho jdu vyloutit, utíkej se mě, to je jedno, kámo. Tohle ani neví, není vyloutěný, tak česta. O můj bože, já mám matročet! Vás přečíst? Tryhard? Ne, asi tyhle tryhardní publiky. Můžu měl přestat. Kamo, problém je, že tady asi 5 lidí má snajperku. Ho, v klidu. Otevři to. Půjde vrchem nebo je 5 IQ? Haló, nejsi v zóně.
poslední. Ježiš, já budu muset pušovat high ground. Turbo building, by the way. Ne. Chill. Kámo! On se ještě jmenuje Soulaki! Soulaki! Kámo! On se jmenuje Soulaki a zbíde mu jedno hápko. Já mám dost, vole, s touhle hrou.